Vyšší odborná škola a střední škola technická Česká Třebová ve svém areálu na Skalce pořádala soutěž odborných dovedností oboru truhlář. Z našeho Královéhradeckého, Středočeského a Jihomoravského kraje se sjelo 12 dvoučlenných družstev ze druhých ročníků odborných škol. Soutěžící měli za úkol vyrobit stojánek na knihy. Hodnotila se bezpečnost, rychlost, kvalita, rozměry a celkový vzhled. Pořádající školu reprezentovali Jakub Hlubovský a Jakub Neumeister. Nejlepším družstvem byli vyhodnoceni chlapci ze střední školy stavebních řemesel Brna Bosonohy a nejlepším jednotlivcem se stal Jakub Hlubovský z pořádající školy.